partie Google Mazur, včerejší překrásný výkon Štefana Mazura, jenom pro jeden, protože jsme to viděli včera. A jenom pro ty, co to neviděli, protože tohle, takhle si myslím, jako se ty lidi mají šachama bavit, pokud mají rádi taktické pozice. Neznám teorii po D3, tady asi podle mě musí vzít jiný na E5. A nevím přesně, jak to jde. Černý podle mě posluchuje, má nějakou menší kompenzaci, ale myslím si, že musí vzít. A když nevzal, tak ta partie byla z jednoho kusu. Bílý obětoval pěšce, ale uvidíte, že to zase tak velká oběť nebyla. Zebrána G2, zahrál F5. A dál přicházel jeden úder za druhým. Zase ukážu oběť kvality. Tady v této pozici mohl po D4 černý zahrát C5, což může být ještě lepší. A zase podává D7. Černý obětuje kvalitu za centrální pěšce dvojici střelců. To je typická, to patří do repertoáru silných hráčů. Stejně jako počítání do pěti, je to prostě základní vybavení. A tady ten černý stojí na výhru, bílý střelec nemá ten černý, bílý absolutně co hrát. A černý by měl bez problémů vyhrát. Ale slovenský Štefan Mazur je mnohem větší drsoň. A ten zahrál ve čtvrtva, překrásný tah. A zebral jezdce na E5. Tady ještě nějak se může bránit ten bílý. Měl hrát takovým způsobem, jak ukazuji. Ale tady zase hrozí H5, respektive střelec C8. A ta dáma musí pryč a černá dáma se dostane do hry. V partii přišel střelec E3. A tady má černý, má dva pěšce, za kvalitu bílý má slabého krále, černé bílé dešky nemají žádné, prostě kudy má útočit a partii černý po hrubce soupeře, ale i když ve velmi špatné pozici, teď přišla ta hrubka, bílý mě hrá krále v jedna, ale stejně jako tady černý stojí na výhru, přišel C3 a po vyškrát E3 ztratil vlastně figuru a černý má dvě věžky. Dvě figury, dva střelce proti věžce a je to samozřejmě nezajímavé a bílý se vzdal.